Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém si ukazujeme karty, které mně přijdou buď osobně do sbírky, nebo karty, které přijdou na náš web absolutecardcollector.cz do nabídky přes službu přeprodej, což je služba, kdy nám sběratelé pošlou karty a my je vystavíme pod naším profilem a prodáváme spolu s dalšími asi 80 tisíci kartami, takže máte široký výběr. A dnes tu mám takový větší hromádky, ale na to zdání trošku klame, protože to jsou většinou silnější karty a pak tu mám tři clear karty vystavené. Jsou to karty na prodej, které se postupně objeví na webu, nicméně už to nebudeme do konce roku dělat, takže karty vystavíme zároveň, ale tím, že vlastně v úterý máme poslední expedici a pak vlastně expedujeme až v lednu, tak si spíš ukážeme, co nás čeká v dalších týdnech na webu, protože ty karty chodí postupně pořád a nahromadilo se tu pár zajímavých kousků. My přes svátky hlavně doladíme nějaké detaily a třeba dopřidáváme karty, které se hůř přidávají, nebo pro ně nemáme checklisty, nebo nějaký starší kousky, starší série a podobně. Takže teďka nečekejte, že se ty karty objeví hnedka, některé možná ano, ale budeme spíš přidávat až po svátcích, protože samozřejmě vy taky nemáte mezi svátky tolik času na karty, nebo spíš si rozbalíte to, co máte pod stromečkem, uděláte si pořádek ve sbírce a až potom se zase vrátíme k tomu prodejnímu maratonu. Takže co tu dneska máme? Začneme clearkatama, ty mám schválně dané takhle, protože, jak jsem říkal, a neměli byste ty magnetické hlotry dávat na sebe, aby se vám nepoškrábaly. Samozřejmě u karet, co máte ve sbírce, je můžete vyměnit, tady úplně ne. I když tady si třeba ukážeme tohle Marka Scheifleho, tak tady je poničená ta samolepka, myslím, že byla i odlepená, že jsme to jenom stlačili a přilepili zpátky. Jo, takže se to odlepuje, jo, ty samolepky nejsou tak kvalitní, nevím, jestli to snažil třeba někdo změnit nebo tak. Jo, vidíte stejný tady krásný Vítek Vaněček na Champs Rookie, ale taky ta nálepka je poškozená, jo, je tam odlepená ta stříbrná barva. A už byla asi odlepená, nevím proč, jestli to byla nějaká výrobní vada, nedává úplně smysl to měnit. A tady máme správně nalepenou kartu, nálepku a krásnou kartu, a to je Jegor Šarangovič, běloruský útočník New Jersey Devils, kterým se letos daří. A tohle je jeho ruky podpisovka, takže ty clearkaty si dáme bokem. Právě k těm nálepkám na clearkatech se bude týkat dnešní soutěžní otázka a my přejdeme na tuhle hromádku. Já dám bokem a budu postupně dávat karty. Začneme tou, kterou jste viděli, a to je Jeremy Swayman, který vlastně malem včera to bylo, dal gol přes celé hřiště, což by byl docela impuls pro jeho karty. Jeremy Swayman na Diamond Futures, nováčkovská karta. Zůstaneme u Bostonu, ale u legendy, a tady Bobby Orr na Exquisite Collection, to jsou tyhle silné karty. Tohle je krásná karta podle mě, limitovaná do 399. Vyhrál Harta a Norris se pro nejúžitečnější hráč a nejlepší obránce v roce, no v sezóně 69-70, to by Orr. Tak, teď spíš hezkou kartu a zajímavé jméno pro slovenské sběratele, a to je Marian Studenič na Black Diamond Relic Rookies, kdy tady máte vlastně ten diamant v té kartě, takhle vypadá, myslím si, že je to super, a to je do 99. A vrátíme se k Bobby Orrovi a začneme Bostonem u série Stager, tady Century Momentus, první ročník Stager 2019-20, a to je limitace 11 z 45. A zůstaneme u Stagera, mám tu dvě krásné karty, dvojčata Sedinovi. A to jsou poslední Stager 2021 a Portrait Auto Patch. Jo, tyhle jsou úžasné karty a limitace do 21 a máme Henrika i Daniela Sedina, takže si myslím, že tohle získat oba dva je super. Pak tu máme podpisovku Johna Leclerc na Ultimate,
All-Star dresu, ale má tady logo Philadelphia, pak Premier Mega Pitch, Duos, Brock Besser a Bo Horvat, do 25, krásný premiérka, tady teda zvláštně poškozený ten roh, skoro tu se to vypadala grafika, nebo to useklý, ale fakt to takovýhle kousek chybí, nevím, jak se to mohlo stát, nicméně jinak karta předuje v pohodě, krásný peče, Bo Horvat a Brock Besser, Bo Horvat má ještě skvělou sezonu. Další krásný peč je z Dallasu, je to Miro Heiskanen, 35. ze 49. SPX Auto Patch. To vlastně padalo k řadové kartě, nádherný kousek, taky silná karta. A pak tu máme Anaheim a The Cup Andyho McDonalda. Nevím, kolik z vás pamatuje na Andyho McDonalda, když vyhráli Stanley Cup, tak hrál myslím v první lajně s Temu Selanem. A je to vlastně Stanley Cup Signatures, to nevidím přes ten podpis. Nádherná karta 13.25. Pak tu máme další auto patch, a tentokrát z premiéru, z posledních ročníků. Premier Attractions, Dylan Larkin, do 25. Taky krásná karta. Desítkový podpis z Metallic, to je tak, když Lastika se mu nahromadí duplikáty desítkových podpisů Cartera Harta, takže tady máme Cartera Harta 6 z 10 ve skvělým stavu Skybox Metal Universe PMG zelená a další duplikát Cartera Harta, tentokrát Signature Masterpieces z Ultimateu, taky nádherný kousek a poslední desítkovej. Asi jsem si měl to pořadí udělat jinak, tohle je desítková karta, krásný patch, Ultimate Access patch, ale jsou tady hezčí kousky před námi, kterými jsem to mohl zakončit, nicméně zakončili jsme to desítkovým hartem. Takže tohle je taková ukázka toho, co se v dalších týdnech, hlavně začátkem ledna, objeví v nabídce. A jak jsem říkal, v úterý máte do úterka do 9 do rána máte možnost nechat si poslat poslední karty a pak už vlastně expedici zavřeme a budeme mít svátky, stejně bychom měli strach, jestli by se zásilky doručily do Vánoc. My si dáme soutěž, kdy v každém videu soutěžíme nebo každý měsíc soutěžíme o nějaký box, teďka 3 měsíce to jsou tyhle clearcut a vám stačí být odběratelem našeho kanálu, takže dejte odběr na náš YouTube a pak odpovědět na dotaz, který se objeví za chvíli na obrazovce. Za jednotlivá videa v měsíci se vám potom hlasy sčítají a vybereme vítěze. A dnes večer budeme losovat vítěze clearcutu z posledního měsíce, tak abychom vám ho v úterý mohli odeslat. Ještě budeme informovat vítěze, kdo jej vyhraje, ty clearcuty. Je to box 2,5 tisíce korun, je v tom jedna podepsaná karta. Právě tam, takhle. Takovéhle karty jsou v těch clearcutech, je tam vždycky jedna. Tak to je ode mě vše, já se na vás budu těšit zítra, když si dáme asi ještě jeden showtel a pak už začneme s povídacími videí a zítra, a tím, že vám za víkend myslím jedno video dlužím, že tam mám zkus, tak zítra si dáme 2 videa a pak do štědrého dne budeme pokračovat po jednom a zakončíme to goldbreakem a pak se uvidíme až v lednu s novou pátou sezónou. Takže tak, mějte se krásně, užívejte ten předvánoční stres a já se na vás teda budu těšit zase u dalšího videa. Ahoj! We'll be right back.